Hezký den, tady Libor Balák. Doufám, že v mikrofonu nebudou slyšet ony velké výstřely, které někde nějak běží a já budu teďka se mírně děsit, protože mě vypadly tady po cestě listina se scénářem, o čem mám dneska povídat. Takže doufám, že když se tady takhle nějak nakloním, že zazáří někde bílé. A ne, holky, můžeme se vrátit. Mám to v kapsičce u sebe na speciálně bezpečném místě, kam jsem si uklidil do speciální kapsy. Takže to, co mě určitě jako takové dvě zprávičky k nejstarším krokodýlům nebo krokodýloidům, tak jsem se díval, že takové ty typy, co vypadaly jakoby po dvou nohách se pohybujících dinosauři, že bezpečně existovaly, protože je dobře doložená jednotná kostra, která má přední nohy evidentně daleko menší než zadní a ten rozdíl je takový, že nemohl skutečně tenhle živočich se pohybovat po čtyřech nohách současně, pokud se nezastavil a něco si někde neprohlížel. Takže opravdu ten pohyb toho Tyrannosaura Rexe se odehrál někdy už během snad toho Triasu a jmenoval se tento krokodýloid, se to hezky bude pamatovat, Poposaurus. Poposaurus. A jeho speciální jméno, čili druhové jméno, je Gracilus. Takže lze dohledat, lze najít, ty rekonstrukce jsou v uvozovkách rekonstrukce, protože se musí dodělávat vyloženě, by se musela dodělávat spousta věcí, které nejsou ověřitelné, což je třeba jeho lebka. Z ní máme dva nějaké větší fragmenty jenom. To, co tam je důležité, je dlouhý ocas, který se jeví hodně jakoby pružně, mohl by se docela slušně aj hýbat. A zadní nohy veliké, zadní drápy, zadní prsty perfektní. Je tam dobře vidět pata, že chodil podobně jako krokodýl, že používal tak, jak my, paty. Ta noha vypadala ne jako noha ptáka, ale jinak, vypadala spíš jako lidská noha, s hromadou velkých prstů a velmi drobné prstíky a velmi drobné ruce byly ty jeho přední končetiny. Takže to je jedna věc. A druhá věc je Spenosuchia další krokodýloid, který je evidentně zase vybaven předními nohama, předníma nohama, které jsou velmi tenké, dlouhé, zadní nohy jsou také velmi dlouhé, tenké. Takže když cválal, vypadalo to, jako když běží spíš nějaký savec nebo jako nějaký kůň. A to je zřejmě ten cval, který dokážou, čili zaraz přední nohy jdou a zaraz jdou zadní nohy. A trup se ohýbá jako u housenky pídělky, nahoru, dolů, jako když běží gepard. Takže zpomaleně se mrkněte na geparda, takhle nějak běžel tady tenhle krokodýloid zvaný Spenosuchia a vypadá to, že by to mohl být nějaký takový dávný předek současných krokodýlů a krokodýly dnešní jsou už forma, která si silně zjednodušila, upravila zase svými způsoby taky složitými ty těla, takže vypadají jako třeba ten mlok nebo ten čolek, že jsou to ty obojživelné formy, ale původní krokodýloidi byli prostě klidně i suchozemská zvířata, někteří
byli i bíložraví. Já jsem mluvil dneska, že jedni vypadali jako Tyrannosaurus rex. Řekl bych, že zmenšený, ale ono to bylo zvíře 4 až 5 metrů dlouhý, takže velká potvora, z které by šla pořád hrůza. A nebo tady ta naposledy zmiňovaná potvůrka, doufám, že to teď rychle najdu, to je jméno, protože to si nezapamatuju, a je to Spenosuchia, která má tenký přední a zadní nohy, rychleji zběhala, má prostě obě dvě ty no, oba páry nohou jsou dlouhé, tenké, čili zase nezapadá někde do ty pod ty běžné ještěry, kam nezapadá vlastně téměř nikdo. Jo, vždycky je tam nějaká hypertrofie, vždycky je tam nějaká tendence nějak se prosadit, nějak vyřešit svou specializaci, a objevují se u všech plazů a jistě i spousty obojživelníků dávných nějaké hypertrofie, které posouvají buď v té kostře nebo v té fyziologii ten organismus tak, aby měl vždycky nějaké to eso. Tak se mějte krásně a hezký den.